Kapitán Krulich, rád bych s vámi mluvil o vaší dceři. Zatím prostě víme jenom to, že oběti byly zastřeleny stejnou zbraní. Najdete ho, že ano? Pokusím se. Motor je ještě teplý. Chci, aby já to bolelo. Když posedlost spravedlností vede policisty za hranu zákona. Chápe, že nelegální testy DNA nám oběma můžou zničit kariéru? Zneužití pravomoci jako prase, za to bych tě měla rovnou vyhodit. Je to vrah. Vedlejší produkt. Ať se tehdy stalo cokoliv. Ještě je často napravit. Premiéra kriminální minisérie dnes večer na jedničce.